Cože? Další komponenty? A jaký? No já myslel, že mimo autu stačí dobře nabitá baterka, aby naskočilo k životu. Pět, deset, dvacet? Tak to přitlačte. Já za rok nalítám přes 30 000 kilometrů a to už je pořádná porce, na kterou je potřeba se připravit. No a to já dělám. Já svoje autíčko vždycky svěřím do rukou odborníků. Všechny současné vozy Škoda mají nastaveny pevné nebo proměnlivé intervaly, v rámci kterých po ujetí určitého počtu kilometrů nebo po uplynutí určitého času absolvují preventivní servisní prohlídky. Jaký servisní interval platí právě pro váš vůz, to zjistíte v jeho palubní literatuře. Úplnou informaci jsou připraveni zájemcům sdělit i specialisté každého autorizovaného servisního partnera Škoda. Pokud už jste někdy absolvovali servisní prohlídku, tak víte, že v rámci ní dochází k výměně oleje a olejového filtru. Je to proto, aby motor mohl odvádět optimální výkon i nadále. Motor je ovšem návazný i na řadu dalších komponentů, které je nutné během jejich života kontrolovat a případně servisovat. Cože? Další komponenty? A jaký? No já myslel, že mimo autu stačí dobře nabitá baterka, aby naskočilo k životu. Jo, tak je potřeba benzín, aby měl potravu a olej, aby mu nezaskočilo, ale... Já jsem zase mimo. K nastartování a ke správnému chodu motoru je potřeba zapalovací svíčka. Špatná nebo nekvalitní zapalovací svíčka může vést ke snížení chodu motoru nebo dokonce zničení katalyzátoru. Kvalita a konstrukce zapalovacích a žhavících svíček určuje výkon motoru a jeho spolehlivost. Správně navržená zapalovací svíčka pozitivně ovlivňuje spalovací proces a tím i objem škodlivin v emisích. Má vliv i na spotřebu paliva. Autorizované servisy se proto spoléhají na Škoda originální svíčky. Dalším nenápadným, ale přesto důležitým komponentem motoru jsou jeho rozvody, které ovládají správný pohyb pístů a ventilů. Rozvodový řemen stárne nejenom ujetými kilometry, jeho napínací mechanismus se namáhá, i když motor neběží. Při prasknutí, prodloužení či jiném poškození ozubeného řemene nebo napínací kladky může dojít k neřízenému pohybu pístů a ventilů a tím k jejich vzájemnému střetu. Důsledkem mohou být nevratné škody na dílech motoru. Autorizované servisy Škoda používají originální sady řemenů, řetězů a kladek a samozřejmě i výrobcem doporučené postupy pro jejich výměnu. Tak. S auty je to stejný jako v životě. Vždycky, když něco praskne, skončí to nevratným poškozením anebo rozvodem. Akorát, že se v soudní síni nepotkávají písty s ventilama, ale právníci. A to je taky pěkně drahá záležitost. Zkrátka a dobře, prevenci se nevyplatí podceňovat. Škoda. Simply clever.